Kapitola sčítání 7, plus, odčítání 13 minus, geometrie, strana 10, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypište pouze body, které leží na čáře. Podívám se na první příklad. Vidím zde křivou čáru a vidím zde dva body. Bod A, bod B. Bod B evidentně neleží na té křivé čáře a bod A leží. Je tady označen tou krátkou čarou, takže si vezmu bod A a vyberu ho. Lomená čára. Bod C, bod D. Oba dva body na lomené čáře leží. Vyberu je. Bod C, bod D. Jenže takto by to v geometrii znamenalo úplně něco jiného. Takže já to musím dělat postupně. Nejdříve vyberu bod C, za ním napíšu čárku a potom bod D. Takhle je to. Bod C, bod D. Podíváme se dál, zase lomená čára, taková hodně klikata. A tady vidím, že leží bod F, ale bod E. To je ten křížek. A ještě lépe, uprostřed toho křížku je bod E, leží bod E. Takže ten je mimo. Ten neleží na lomené čáře. Takže vyberu pouze bod F. No a tady přímá čára a na ní neleží vůbec nic. Takže bod G neleží na přímé čáře, takže tady nebudu vybírat vůbec nic. Schválně podíváme se řešení A, C, D a ano, čárka F. Výborně, takže jsme to vyřešili správně. Takže teďka to jenom vy proveďte do svých sešitů.